Reprezentuje dvojice Kassien a Ludvík Jandourek. A musím to zmínit, prozatím stále bere vše čas 38:27. Čas zahajovací dvojice této závěrečné soutěže pátečního programu. Což byla dvojice Lasy 2 a Zdeněk Žíla. 38:27. Prozatím se nejvíce přiblížila dvojice Atomic S a Jan Štětina časem 39:54. Třicet dobrých bodů a čas 39,12 sekundy je výsledek dvojice Kassien a Ludvík Jandourek.